Ahoj, dneska to bude dětský domov a trošku jsem se inspirovala Zoji, ale to nevadí. Taky si Zoji na tohle koukáš, tak promiň, ale mně se tvůj domeček hrozně líbil. Není to úplně všechno, ale tak uvidíme. Tak a jdeme na to. Tak a nejdřív si představíme role. Takže ahoj, já jsem Daniela a je mi 22. Tohle je naše malé miminko a jmenuje se Sisi a jsou jí 2 roky. Ahoj, já jsem Lily a jsou mi 3. Ahoj, já jsem Petr a jsou mi 4. Ahoj, já jsem Nikolka a je mi 6. Ahoj, já jsem taky Nikolka a je mi, myslím, že kolik mám, 2. Ahoj, já jsem Matěj a je mi 5. Ahoj, já jsem Daniel a je mi 4. Tak, a jdeme na příběh a ještě jednou se moc omlouvám Zoji. Jestli jsem ještě něco přidám, jo? Tak jsem si tak přidala ještě stoleček a jdeme na příběh. Takže děti, tady si můžete teďka hrát a potom půjdeme třeba ven, ať jsme chvilku na čerstvém vzduchu. Dobře. Já půjdu za Nikolku, ať si se mnou bude hlad. Ahoj, budete si se mnou hlad s koňkama? Jo, tak pojď. Iha, já si vezmu černou a já bílýho. Jdeme. Juhu, mě už to nebaví, ne. Co budeme dělat teď? Můžeme si malovat. Jo. Pardon, čo ještě nějaký fixy. Tak. Podívej, já namalovala zmrzku. A jaký tycky. To máš hezký, paní učitelko. Ano, podívejte, co jsme namalovali. Já to byl zmrzku a já ty kytičky. Já bych vám to někam dala, ale já nevím, kam mám to vystavit, holky. Jak bych to udělala? Já vím. Já jsem přidala nějaké tak. To je pěkný. Já bych tam dala i větší, ale já se nechci úplně opičit po Zoji. To stačí. Takže tak. Pardon, já jsem se trošku zamyslela. Tak děti, jdeme ven. Ale já ještě nechci, ale musíme jít. Tak jdeme. Jdeme ven. Děti ke mně, šup. A žádné odlouvání.
A kam jdem? Pardon. Ale já nikam nejdu. Jdu koukat na tablet a na vás se vyprdnu. No to teda nejdeš, jdeš s náma ven a hotovo. Jo, a ještě ona je náhradní teta v tom dětském domově. Takže a jdeš, nebo jako, já už nevím, co to mám tady jako dá. Prostě půjdeš. Pardon. Prostě jdeš a hotovo. Nejdu. Nebreč, nemáš důvod. Mám, jdeš a hotovo. Utři si slzy a jdeme ven. No tak jo, no. Jo, pejska a ten se jmenuje taky Lily. Já jsem trošku inspirovala, jakože i v tom, jak to hraje, ale ne celý, promiň. Takže, můžeme žmešku, no já nemám peníze se sebou, takže ne. Ale já chci zmrzlinu. Jo, my chceme zmrzlinu. Nebude žádná zmrzlina, tak já vás tady nechám. A ne, to budeme dělat. Že jste na to skočili, si myslíte, že bych vás tady nechala? No, ale prosím. Ale já prostě nemám peníze. Můžu se zeptat, kolik stojí táta? Zmrzka. No, kornoutek nestojí vůbec nic, ale zmrzlina stojí 40 korun. Aha. To bych měla jenom pro 2, to byste si museli rozdělit. Počkat, kolik mám? $160 mám, no tak byste byli po dvojicích, no hold, asi tak. Takhle byste spustili. No tak jo, no tak děti, každý. Jakou si dáte vy? Čokoládu! Ne! Já chci jinou. Já chci jahůdkovou. Tak se dohodněte. Tak já půjdu s ní a já s ním. Ale my budeme spolu. Ale jakou si dáme zmrzlinu? Dáme si vanilkovou. Jo, vanilková je nejlepší. Dáme si jahůdkovou. Jo, jahůdkovou. Takže jahůdkovou. S borůvkou? Jo. Dobrá. Abyste si tamhle... Si tady sedněte a ostatní můžou jít na lavičku. Půjdeme na lavičku, tam je to hezký. Ty jsou různý kyticky, hezký jsou, viď? No. Hezký jsou, no. My si dáme jakou
čokoládou. Jo, čokoládu je nejlepší. A s čím? S tyčkou ne. Jo, s tyčkou. Jdeme sem. Tak, a my si dáme vanilkovou. Dobře. Ježiš. A s čím? S třešničkou. Tak. A my pro malou tady jenom jeden kornouteček. Dobře, tak tady máte 140 korun. Dobrý. No. To byla výborná. Promiň, že jsem se trošku opičila. Takže můžeme jít do vody? Ne, nebudete chodit do vody. Boží, ne, nevzali jste si plavky. Ty jsi zlá. Ne, děti. Půjdeme do basénu zítra, to už mám v plánu. Jupi, půjdeme do bazénu zítra. Nový víno. A budeme moc koupat. Jo, kopat budem. Kopat. Tak jdeme, děti. Pardon. Tady jsem něco uložila do polovičního Jej, ty se sušenkám, konečně. Jo. Bylo to poloviční cenu. To jsem teda happy. Nebo když ne, to byste se hádali. Ale ona ne. Komu z vás nevím? Jasně, že mě. Ne, ale ty už jednu máš. Ale máme, prosím. Pardon, tak. Takže tady něco je, zkusíme to tam hodit. Nic. My tam máme lipku, ale nejde vyndat, vylejeme to. Tu lipku už tam nejde. Ježiš, dobrý. Počkej, já tam zkusím. Kamínek, počkejte, kamínek je hezký. Paní učitelko. Já našla hezký kamínek. Pardon. To je pěkný, tak se ho vem. Já mám nápad. Tady jsou takové ty. Paní učitelko. Dobrý den. Chytaj. Jo, lodička pluje. Paní učitelko, jsem v pohodě, ale nevím, jestli zvládnu doplavat až tam. No. Pane bože. Pomoc! Pardon. Ježišmarja.
Pardon. Musíme jít domů, děti. Jste nám to zkazila Lina blbina. Jsme si to tady užívali, ale ona nám to zkazí. Ne, Pepi na to zkazil. Já? Pardon, Pepina. Petr to zkazil. Jak já? Já to neskazil. Petřík to neskazil, zkazil jsi to ty. Ty jsi ho tam stačil, Matěj, tak nedělej blbýho. Ale si nesvádí to na ostatní děti, já jsem tě viděla. Nikola nic neviděla, ty jsi to byla sama, když to říkáš. Nech moji kamarádku bejt. Jo, jako uklidni se. Pardon, já jsem zapomněla, jak ty jméno. Takže kdybych jim řekla jinak, tak se omlouvám, protože já si nedokážu zapomenout na 6 jmen. Jdeme. Tak jdeme. Mušičky jsou přece hezký, ale nemusel si padat do vody. Tam stučil Matěj. Matěj, je to normálně, máš jako... Něco teplého. Už mi je teplo. Jsem přesně věděla, že to teďka bude padat do toho. Tak. Tak děti, už je večer, budete se vykoupat a spát. Ale já ještě nechci. Ale je pozdě, bude 10 hodin, bude 8 hodin, takže maximálně v 9, takže všichni postupně budete dospět. Já budu první, dobře. Se vyčůvám, meju si tam nedosáhnu. Tak, jakože všechny budou osprchovaní, protože já vám tady nechci ukázat 10 dětí, jak se sprchuje 10. Jak se tady sprchuje asi 7, jak se tady sprchuje 7 dětí. A proč musím být jako tohle Hello Kitty? Prosím tebe, tamhle Pepi, pardon, jak se jmenuje? Tohle je jako Pepíka, jo. Pepík má taky kuromy a je to kluk. Takže, jestli se budeš vymýšlet, tak nebudeš mít žádnýho plišáka. Hotovo. Ty důmovaný já. Proč máme tak mlouvanou, proč máme dětská? Tak. Zkusím pyžamo. Tak. A jdu spát. Tak ahoj, tak já bych to bude z dnešního videa všechno. Mějte se a ještě jednou se omlouvám Zoji, protože já mám i dole to podlení, trošku podlení, ne úplně všechno, takže jestli na to koukáš, tak se ti moc omlouvám.
Tak se měj Zoji a ahoj.